kraj pískovcových skal a barokních památek. To je Broumovsko. Vítejte v regionu, který se pyšní víc než 800letou kulturní tradicí. Jsme kousek od Rušných a Držbařsko-Teplických skal na místě, který se nazývá Hvězda, u kaple Panny Marie Sněžné. No a legenda Zdeněk Hák, tvůj parťák z Čamlangu a také z Gašer Brumu 1. Neboli Huk, pěkný kluk. Od barokní kaple, postavené v roce 1733 podle Dietzenhoferova návrhu na půdorysu hvězdy, odjíždíme do Teplic nad Metují. Necháme tu auto a po Mackově cestě vstupujeme do Teplických skal, do jejich nejjižnější části. Po schodech stoupáme k zřícenině hradu ze 14. století. Říkalo se mu Katzenstein, dnes častěji skály. Dodnes se zachovaly klenuté i ve skále vysekané místnosti. Máme za sebou jen pár kilometrů po žluté turistické trase a už je tu důvod k zastávce. Černé jezírko a zřícenina hradu jménem Skály. Místo, které si oblíbil Alois Jirásek. A zde se odehrává i děj jeho románu Skály a skaláci, což je čítanková klasika. Pod hradem je barokní zámeček, kde Jirásek pobýval, a taky už zmiňované uměle vytvořené černé jezírko. Mavou barvu má díky látkám, které se uvolňují z rašeliny, mechu a silné vrstvy rostlin v bahně na dně jezera. Z Jiráskových skal to máme na Sibiř asi 6 kilometrů. Říká se tak jednomu z nejchladnějších míst Teplických skal. Sluneční paprsky nemají šanci se dostat až na zem a proto tu sníh někdy vydrží až do léta. Klima, proháčka, tak akorát. Takhle to je věž Jardy Berana, ale ta je tady víc vzadu. No tak já jsem na Písku začínal, vlastně skoro jako každý lezec u nás, tak jsem začínal v Českém ráji právě na Pískovci. Takže pro mě znamená úplně všechno. Všechno, co umím anebo neumím, tak jsem se naučil právě na Pískovcových skalách. Tak na rozdíl od jiných materiálů, to zajištění těch cest je trošku řidčí a člověk musí vlastně si je z velké části zajistit sám. Smyčkama, nedají se používat jiné věci jako skoby, frendy. Takže samozřejmě činí to větší nápor na psychiku a potom taky i na techniku. Na Pískovci je málo chytů, jsou to spíš takové spáry, obliny a člověk musí spíš využívat jakoby celé tělo. Není to vyloženě silová záležitost, ale je to taková balanční hra. No. Jelikož my nemáme hory, tak do těch Alp přece jenom je to trochu dál, tak samozřejmě ten Pískovec, jak se tomu říká, jsou to instantní hory. Jo? Vy tam použijete spousta věcí, jediný co ne, tak je prostě ta fyzická kondice. Ale zbytek si myslím, že se dá naučit na tom Pískovci. No. Absolutní top toho, co jsem kdy v horách viděl, je Mašerbrun, na který míří i Mára. Ale to je teda v mých očích top. I když si myslím, že to je teda na mě už teď moc vysoký. Jo? Ale ten Mašerbrun, to je taková životní výzva, mně přijde. No. Od horolezecké chaty si uděláme krátkou odbočku z plánované trasy na velké chrámové náměstí. Skalní stěny, obklopující malé prostranství jako sloupy v chrámu, jsou vysoké 60 metrů. Teď jenom najít tu správnou linii, kterou si spolu kluci dají. To ne.
nebude zdaleka poprvé, co se tihle dva spolu navážou na jedno lano. Ostatně jejich výkony už dvakrát dostali horolezeckého Oscara, cenu Piolet d'Or. Nejvyšší ocenění získali v roce 2017 za Novou cestu Satisfaction na Gašerbrum 1 a o dva roky později za UFO Line na Chamlang. Těžko vybírat ty nejlepší kousky z Háčkovy parádní sbírky. Ze 7000 nošaku sjel na lyžích, pětkrát vyhrál český pohár whisky alpinismu, v jednom dni dal solo na pískovcové legendy v Českém ráji, na jehlu, kapelníka a kobylu. A je jasné, že pár pankáčských cest ve své hlavě ještě nosí. Máme za sebou přes 17 kilometrů teplickými skalami a právě v Teplicích nad Metují u dolního zámku na Jiráskově náměstí naše dnešní trasa končí. Toto místo se každoročně na konci prázdnin stává horolezeckým svátkem. Je to díky festivalu horolezeckých filmů, který tady už není jenom o filmech, ale je to i o dalších jiných aktivitách. Pokaždé, než odjíždím na výpravu, tak běhám tady po Adržbachu, protože to je romantické místo. A zároveň to má i své vlastně takové melancholické zákoutí, a to je tenhle cintorín, kde jsou napsána jména kluků, kteří lezli tady po skalách. A je tam i Filda Šilhán, můj kámoš a parádní človíček, takový pokuston, s kterým jsem vyrazil na svou opravdu první expedici do Garvalského Himaláje na kopec, který se nazýval Mount Meru. Bohužel ten výstup jsem dokončil až o 10 let později, to už byl Filda v nebeském báru, ale já pokaždé, když tady běžím, tak ten jeho smích tady slyším v těskách. Možná je vám tohle místo povědomé. Právě tady se točily některé scény filmu Tenkrát v ráji o legendárním horolezci Jozkovi Smítkovi. Zahrál si ho dvojnásobný mistr světa a olympijský medailista kajakář Vavřinec Hradilek. Oděn do filmového kostýmu nás vítá ve své chalupě. Ahoj, ahoj, pojďme dál. Čau, ahoj, ahoj, tak co, jak se máte? Hele, ty, je to čím dál tím lepší. Když přišla nabídka na roli Jozky Smítky ve filmu Tenkrát v ráji, tak jsem si říkal, že to je hezká nabídka, že to asi nepůjdu. Ale nakonec se nějak tak jako ten proces toho přemýšlení předklonil v to, že jsem do toho šel a určitě jsem za to vděčný. Nádherný místa, lokace v horách, fyzický výkon, takže všechno to mělo, co jsem potřeboval. Tak pro mě to mělo dvě roviny. Zkušenost s filmem, tak ta byla sice krásná, ale jako nechtěl bych ji opakovat moc často. Hodně uvědomění si prostě té doby. No. To bylo jako takové poučení na to, že bychom neměli zapomínat. No, líst bych chtěl hodně, po tom, co asi trošku skončím s tím závoděním. Teď lezu tak nějak jako v tréninku, když můžu, zejména přes zimu, ale bohužel vevnitř, takže já bych chtěl hodně líst jako venku, když nebudu závodit. To mi samozřejmě chybí. Tak nezbývá, než to napravit a můžeme jít to skál. Tak jdem. Jdeme na to. Tady jdeme nahoru, na Ovčáka. Nebo starkvě. Na věci. Thank you.
děláš? Z věží křížového vrchu je nádherný výhled na celé skalní město. Skrývá i nejrozsáhlejší jeskyní labyrint ve střední Evropě. A není divu, že se tu psaly dějiny pískovcového lezení. U barokní kaple Kiliána Ignáce Dietzenhofera jsme začali, před broumovským klášterem z dílny stejného architekta a stavitele končíme. Bohatou, sportovní, ale i kulturní historii má tento kraj. A kam se podíváme příště? Příští týden legendární labské pískovce. Vledčems, prý, předčí, Utah i Arizonu. Nezbývá, než se přesvědčí. Po krátkém putování přírodou s námi pojďte soutěžit o hodnotné ceny. Otázka pro dnešní díl. Zdeněk Hák získal horolezeckého Oscara, cenu Piolet d'Or, dvakrát. Za výstupy. Za A s Markem Holečkem, za B s Joskou Rakoncajem, za C s Gerlindou Kaltenbrunnerovou. Odpovídat můžete na www.slegendoupřeshory.cz, kde se také dozvíte pravidla soutěže a následně správné odpovědi. Jednoduchý pevný batoh na kratší výlety do přírody po celý rok do soutěže věnovala značka Fjällräven. Multifunkční výstražní trojúhelník Carface 6 v 1 věnuje do soutěže e-shop a prodejny Autokelly www.autokelly.cz. Větru odolnou čepici pod helmu na kolo i na hory z materiálu Gore-Tex Infinium Windstopper Softshell věnoval český výrobce firma Kama.